Ahoj, vítám vás u nového videa a dneska pro vás mám oblíbence za květen. Tenhle měsíc byl na oblíbence docela úspěšný, mám tady pár úplně úžasných produktů, takže se na to rovnou vrhneme. A začala bych teda kosmetikou a můj první květnový objev a oblíbenec je tady ten make-up od Estée Lauder. Jestli mě sledujete už trošku díl, tak asi víte, že používám takový ten úplně klasický double wear od Estée Lauder a je to úplně nejlepší make-up na světě, ho používám už přes 3 roky a dala bych za něj ruku do ohně, fakt je úplně úžasný. Každopádně na tady ten jsem narazila v podstatě trošku omylem, když jsem si šla dokoupit ten svůj klasický make-up, tak ani já, ani paní prodavačka jsme si nevšimli toho, že mi dává tady ten nude, což je teda odlehčená verze toho klasického make-upu. Já jsem nakonec ale hrozně ráda, že se ke mně takhle dostal, protože jsem ho chtěla vyzkoušet už hrozně dlouho a říkala jsem si právě, že takhle na léto, že bude úplně ideální. Takže když jsem to pak doma zjistila, že to teda není ten make-up, pro který jsem si šla, tak jsem si ho rovnou nechala a zkusila jsem si ho nanést. A musím říct, že jsem teda byla příjemně překvapená a že ho používám od té doby. Je teda mnohem lehčí než ten klasický. I ta textura je taková jiná, ten klasický je takový víc hutný, tady ten je spíš takový hodně tekutý. Krytí je samozřejmě taky menší, ale pořád si myslím, že patří k takovým těm jako středně krycím a když to navrstvíte, tak pořád si myslím, že jako kryje úplně krásně. A navíc si myslím, že takhle na léto, že to ani není úplně potřeba, že takový ty větší nedokonalosti, který to prostě nezakryje, tak doťupkám nějakým korektorem a je to úplně v pohodě. Na té pleti je hrozně příjemný, v podstatě ho skoro vůbec necítím. Připadá mi to, jak kdybych si tam nanesla jenom nějaký krém nebo tak. Což je teda pro mě taky docela novinka, protože ten klasický double wear, tím jak je prostě víc krycí a víc hutnej, tak na té pleti je cítit víc logicky. Což mě teda nijak nevadí, já jsem na ten make-up zvyklá, mám ho hrozně ráda, ale byla to pro mě taková jako příjemná změna zkusit si i něco jiného. A myslím si, že teďka během léta budu používat jenom tenhle ten a potom uvidím, co na podzim, na zimu, jestli budu zase mít pocit, že potřebuju to krytí trošku víc, tak si když tak koupím zase ten klasický, ale teda teďka používám tady ten make-up. A je to teda po dlouhý době, co jsem změnila make-up, ale v podstatě mám pořád ten samý, jenom lehčí verzi. Každopádně jsem si řekla, že bych vám ho tady taky ukázala, protože je super. K make-upu jsem si teda koupila i novej pudr. Já jsem vlastně od prosince používala ten Laura Mercier pudr, který používají prostě úplně všechny vizážistky na YouTube a všichni ho hrozně chválili a já jsem s ním byla teda neskutečně spokojená, ale v český Sephoře se zatím ještě neprodává a já jsem chtěla něco, co nebudu muset nějak jako složitě schánět po každý, takže jsem si řekla, že zkusím něco jiného. A slečna v Sephoře, kterou moc zdravím, byla moc nápomocná, mi poradila tady ten od Narsu. Je teda taky transparentní a takhle sypkej, což mě právě vyhovuje úplně nejvíc. Já jsem si úplně odvykla používat takový ty tuhý pudry a mám mnohem radši tady ty, protože mi přijdou, že jsou takový jako lehčí a že mi vydrží celkově jako to balení mnohem díl. Tady ten pudr je teda jiný než ten, na který jsem byla zvyklá. Jako na té pleti to cítím, ale přijde mi taky úplně skvělej. Myslím si, že mi vydrží hrozně dlouho, protože ho fakt vždycky spotřebuju úplně minimální množství. Což teda beru jako velký plus, protože hrozně nemám ráda ty produkty, které si musím dokupovat pomalu každý měsíc. A celkově teda tohleto je moje nová dvojka takhle jako na léto. A jsem s oběma produktama hrozně moc spokojená. Tak a poslední věc kosmetiky je tady ten sprchový gel od Barnangen, což je teda švédská značka a píšou tady: zažijte tradice inspirované severským svátkem Midsommar. Spolu s jemnými květinovými oleji a ochranným zvlhčujícím sérem zanechá vaší pokožce pocit jako v bavlnce. Já musím říct, že mi to teda jako květinově úplně nevoní. Možná takhle na první pohled, ale když se s tím normálně myju ve sprše, tak mi to spíš připomíná jako Blízký východ, přijde mi to takový jako aromatický a nevím, vždycky když se sprchuju, tak mi připadá, jako kdyby byla někde v nějakých lázních. A je to úplně nádherná vůně, já ji teda miluju. Myslím si, že nebude sedět úplně každému, protože je taková docela kořeněná mi přijde, ale on to každý vnímá jinak, tak možná vám bude připadat květinová. Ale je teda hrozně příjemný ten gel i na pokožce a je potom taková jako i hezky hydratovaná a voní a říkala jsem si, že vám ho doporučím, protože je fakt super. Tentokrát jsem se rozhodla do oblíbenců zařadit i něco z módy a vybrala jsem tady ty šatičky z Asosu, já nevím, jestli to bude vidět na té kameře, ale snad jo. Jsou teda takhle čistě bílý a mají nastavitelný úzký ramínka. A na sobě mají takový jako dírky ve tvaru nějakých kytiček, nebo nevím, co to je. Složení je podle mě 100% bavlna, ale ještě to ověřím. Jo,
No a pod prsama mají takovou gumičku, takže jsou neuvěřitelně příjemný, nikde vás netlačí, můžete se úplně v klidu najíst a nejsou prostě upnutý, abyste se je museli nějak hlídat. Ta dílka je podle mě úplně akorát, aspoň teda na mojí vejšku, já mám 164 cm. A jsou to podle mě úplně dokonalý letní šaty. Já celkově na jaře a v létě nosím bílý šaty hrozně ráda, mám jich ve skříni několik. A tady ty teda patří momentálně mezi moje oblíbený a vždycky, když teďka během května už bylo to počasí takový letní, že už to bylo na šaty, moc takových dní teda zatím nebylo, ale vždycky, když nějaký byly, tak jsem po nich hrozně ráda šáhla, protože jsou právě hrozně pohodlný a hodí se skoro ke všemu. Podle mě se dají kombinovat jak jako s takovým tím romantickým stylem, že si k tomu vezmete nějakou malou kabelku, sandálky, balerínky a můžete vyrazit, anebo když chcete být trošku jako drsnější, nebo nevím, jak to mám říct, tak já jsem to sladila i třeba s džínovou bundou, s teniskama, s nějakou větší kabelkou, nebo klidně třeba s nějakým baťohem, nebo tak. No, takže jsem si řekla, že vám je ukážu, já vám když tak hodím do popisku ještě odkaz na článek, ve kterém je mám, abyste věděli, jak to vypadá jako na postavě, protože chápu, že takhle na tom videu to není moc dobře vidět. No a říkala jsem si, že kdybyste prostě scháněli nějaký hezký šatičky na léto, takže by se vám mohly líbit tady ty. Tak a oblíbence zakončím klasicky knížkou a tentokrát mám pro vás tip na knížku Becoming od Michelle Obama. Já jsem koukala, že už je přeložená do češtiny, takže vám na ní dám odkaz dolů i v češtině. Každopádně já jsem si ji kupovala někdy na začátku roku a mám ji teda v angličtině. Přiznám se, že ji nemám přečtenou ještě úplně celou, ještě mi kousek chybí, ale řekla jsem si, že je to prostě květnový oblíbenec, takže vám ji ukážu a myslím si, že už jsem tak daleko, že vím, jaká ta knížka je a jak se čte a tak. A je to teda takovej autobiografie, teda bývalý první dámy americký, Michelle Obama, což je podle mě úplně neuvěřitelně inspirativní žena a jsem hrozně ráda, že tu knížku napsala, protože to bylo fakt zajímavý přečíst si o tom, jaký měla dětství, jak vyrůstala a celkově prostě ten její příběh, myslím si, že to je jako zajímavý čtení a je to teďka teda docela bestseller a já to vídám na Instagramu úplně všude a je to teda oprávněný, protože ta knížka je fakt hrozně hezká. Co se týče toho čtení jako takového, tak přijde mi, že je napsaná trošku těžší angličtině, že tam jsou i slovíčka, který jako běžně neslýcháte, takže jestli si třeba nejste v angličtině úplně jistý, tak si ji radši kupte v češtině. Nevím teda, jak je přeložená, protože jsem ji v ruce neměla, ale myslím si, že to bude taky fajn a že ten zážitek z toho budete mít úplně stejný. Ale jinak je to napsaný poutavě, mě to hrozně bavilo, hrozně mě to zajímalo, celkově jako dozvídat se víc o tom jejím životě. A je to prostě krásná knížka, zajímavá knížka. A já celkově takhle ty autobiografie čtu hodně málo. Nejsem si jistá, kolik jsem jich přečetla. Vím, že jsem četla autobiografii Petry Němcové, To vždy s láskou Petra, to je úplně nádherná knížka. A jinak si nevybavuju snad žádnou. Takže to byl pro mě zase trošku jako jiný žánr, než to, na co jsem zvykla. A jsem z ní fakt nadšená a rozhodně vám ji doporučuju, abyste se na ní mekli. Tak já koukám, že se mi tady úplně brutálně proměnilo světlo. Začínala jsem točit, když bylo nádherně sluníčko a teďka je tady hrozná tma. Tak doufám, že to na tom videu nebude tak jako výrazně znát. Každopádně to by teda pro dnešek bylo úplně všecko. Já doufám, že se vám video líbilo a že v něm třeba najdete nějakou inspiraci. Klasicky nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, na Facebooku a na mém blogu a odebírejte můj kanál, jestli ještě neodebíráte, aby vám neuniklo žádný nový video. A já se na vás budu moc těšit zase příště. Tak se mějte krásně. Pa! Oh,